No teda, to byla Zoo jak z nosu, viď? Pěkná Zoo. Moc jsem se pobavila. Naší úřednici z ministerstva nám sehrála Štěpánka Duchová. Ahoj. Dobrý den. No a když už jsi tam takhle vdechla anakonda, viděla jsi někdy na vlastní oči, jak vypadá? No, myslím, že v nějaký zoologický, ale opravdovou, ne jako tady jenom jako. Ale to tam neukazovali, jak baští, veď? Ne, to neukazovali, bohužel. To by mě docela zajímalo, protože oni prej nesežerou to, jakože by to rozkousali, ale spolknou to celý, tu oběť. A ta se potom rozkládá v nich, v těch žaludečních šťávách. No, proto to trvá ten měsíc a... Jako já se teďka vlastně rozkládám v té anakondě. No, de facto, jsi napůl rozložená, no. Jaký je tvůj vztah ke zvířátkům? Máš ráda zvířátka? Mám, já mám vztah pozitivní. Mám kocoura Rudolfka, ale ten možná... mám ho ráda, ale už nám strašně zničilo hodně věcí v baráku. To je hezký. No já mě chodí takhle na střechu kočky... Víš co? Kocour s kočkou. Vím. To jsou rány, když mi tam proběhne stádo oslů. Nevídaný. To by se nemohlo u Rudolfka stát, protože byl odvarlatěn. Jo, takhle. Tak... U nás je ticho. Modli se, ať se nepřevtělíš do kočky, ať ti to někdo neoplatí. Teď se mi trochu sevřely útroby. No já teda musím říct, že s kočkou jsme měli bezvadný fór, když děda usnul u televize. A většinou spal takhle. Tak jsme udělali takovýto papírový bábrle na provázek a takhle jsme mu ho dali na nohu. A ta kočka, jak potom vystartovala, tak mu zatnula ty drápy do nohou a když spíš, to je hrůza. Jsi strašně bolest. Chudák, a my děti, byli hajzli, hrozný. Co srnce? Máš ráda srnce nebo srnky? No mám srnce ráda, ale nejradši mám srnčí maso. Fakt? Já se ptám takhle blbě, protože v další ukázce sice srnce neuvidíme, ale jako by tam byl. Je to z filmu Lásky jedné plavovlásky. Poslyšte, co nám to tady věšíte po stromech? To se nedělá. To nám to tady nemůžete takhle věšet. Vy jste nám tady opentlila celý les. Já myslím, že se těm stromům snad nic nestane, ne? No ale mohlo by se stát, že tady půjde srnec, víte? A uvidí kravatu na stromě. Lekne se, už jste někde viděl, jak se lekne srnec, jo? Ne. No, tak on to dělá asi takhle, víte? Tak se leká, líbí se vám to? To bychom takhle jednou to bekání spolu mohli poslouchat. Co říkáte? Máš ráda spíš dravý zvířátka, nebo spíš ten zbytek, to krmivo? Spíš krmivo. No, já jsem měl jeden čas úchylku, já jsem si vždycky kupoval zvířata, které se ostatním lidem nelíbily. Co třeba? No, pavouky, hady, baziliška a tak. No, pavouky mám doma taky, já nemusím je kupovat, lezou tam sami. Nejenom bohužel pavouci, tam jsou i takový černý brouci. Aha. Nevím, co to je. Nemůžu hlavně, se toho zbavit. Že mě do zoo posíláš deratizátora. Já vím, no. A sama doma nemám... Kovářova kobila a tak dále, že jo. My si asi pustíme další ukázku. Ta je tak, o takových šelmách, ale velkých huňatejch. Já doufám, že tuhle šelmu si ještě ve skutečnosti nepotkala. Je to z filmu Šest medvědů s cibulkou. Ne, pořád. Uplíšte v kabinetě. Ten kabinet mohl být taky ukradený. Už
tě někdy třeba balil chlap na nějaký zvíře? Jako třeba na motýly? No třeba, nebo na něco jiného. Já vím, že v jedné nejmenované čtvrti v Praze chodil pán, který byl vošklivej, ale protože si nosil na vodítku živou pumu, tak byl atraktivní pro ženský. Po něm ženský jeli kvůli té pumě, jo? No. Ježiš, tak toho jsem bohužel nepotkala. Ale ta puma zase jela po těch ženských, že to bylo docela brusel. Ne, po mně nikdy žádný chlap na zvířata nebalil. Žádný? Ne. A ženská? Taky ne. Taky ne. Bohužel. Ale jako nějaký kročitel, kdyby to, tak já bych nebyla proti. No, byla jsi někdy na nějaký venkovský zabíjačce? Máš vztah i k domácímu zvířectvu? No jasně, my máme řeznictví. Můj děda měl řeznictví, teď ho má babička. Máme tam řezníka Karla a ten má každý čtvrtek takovou mini zabíjačku, takže mi voní do ložnice jitrnice. Já mám zase známýho, to je taky neurotik, že nemohl chytit prase před zabíjačkou. Takže vždycky, když kolem mě probíhalo, tak ho nakop a museli zabíjačku odložit o 14 dní, protože prase bylo úplně modrý. Prase jsme tam teda ještě neměli. Pak jsou takový hezký příběh, když přijde řezník a převrtá si vzduchovku na malorážku a prosím vás, ustupte, já teď budu to prase střílet, jo, tak ustupte si. Prd, bouchla pistole a zastřelila to toho řezníka, že? To se fakt stalo, to jsem čet. Ověřila jsi takový to, co zaznělo v jednom filmu, že blecha psí na člověka nejde? Ne, to ano, to jsem si ověřila, to není pravda. Že jo? Kolikrát já už jsem od Kuby chytla blechu. A hryžou jak mrchy, viď? No, vždycky oni dělají takový hodně ďubek na jednom místě a to vím, že mám blechu. Takže jdu do práce mezi lidi a pak už ji nemám. Jo, jo, jo. Jednou takhle zhryzali kolem gumy od trenýrek, jako když jako malýho. Nebyly to svilušky spíš? To nebyly svilušky. To jde totiž do slabin svilušky. Ne, ne, to ne, ne. Svíjedí, to je neuvěřitelný. Ne, to jsou filcky zase a to je. Tak ty jsi mě teda teďka diagnostikoval. Diagnostikoval. Tak to nebyly svilušky ze zahrady. No hele, když jsme u té diagnózy, my tě budeme potřebovat ještě do soutěže s naším divákem. A protože o tobě vím, že jsi pracovala ve zdravotnictví, tak no. Vylosovaného diváka bychom společně měli vyšetřit. Jako, troufla bys na to? Jako celkově? No ne, jenom v oboru, kde ty jsi pracovala. No ano, já bych se na to troufala, ale musí to být muž. To nevím, jak to dopadne. Záleží, koho vylosujem. No tak když taky tu ženskou. No to... Hele, když tak ženskou, tadyhle, jak vidíš, tak tady máme gynekologický zrcátko, tak já myslím, že to dopadne. No, můj obor byl trochu jiný. Jo? Mhm. Tak já myslím, že to nějak... Ale budeme se dívat do útrop, ale jinou stranou.